Tak vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady já Vojtěz a jak vidíte, tak jsem si tady našel zase téma přátelé a máme téma jídlo. Máte to rádi, tak se v klidu usaďte a pojďte se podívat, jak kritizuju jídlo, samozřejmě ne, nemyslím to jako úplně ve zlým, ale myslím to úplně v dobrým, naprosto v pořádku, jdeme se podívat na jídlo, už jsme dlouho nic nenatočili, jdem na to. Přátelé, tady jak vidíte první jídlo, uh, Vypadá to úplná klasika, myslím si, že toto jídlo si můžeš udělat úplně v pohodě, v přehledu doma, jo, když máš špagety a když máš nějakou máčku, úplně krásná máčka, úplně normální, myslím, že tady bychom nemuseli nic kritizovat, přátelé. Jdeme dále, máme tady smažáček, samozřejmě smažáček je dobrý, nebudu tady komentovat, protože to už jsme tady nějaké jste komentovali v dalších videích co jsem natáčel předtím, předešlejších přátelé, tady máme krásný masíčko mňam mňam mňam, dal bych si ze zeleninkou vypadá to, že to je nějaký hamburger takže brambu, brambory smažený úplně krásný smažený brambory mňam, dal bych si a něco tady taky máme sladkého přátelé, jak vidíte krásný lívanečky, taky vypadají úplně naprosto skvěle. Seriózně musím říct, že tohle takový dezertík by se krásně hodil uh, si dát. Někdo se to dává na oběd samozřejmě. Nemůžeme říct, že ne, přátelé. No, tady máme koprovku, přátelé. Úplně naprosto normální koprovka. Jako vždycky se dává vajíčko a na to knedlíček. Někdo teda dává brambory, tudíž mě s těma bramborama je to trošičku zvláštní, dám si to, ale že bych to extrémně potřeboval s bramborama, nevím, nevím, nevím. Je to taková zvláštní kombinace. Měl jsem to už s bramborem, ale mám radši uh, samozřejmě knedlíček, takže. Pokud je, tak doporučuji spíš nedlíček. přátelé. Jdeme dále. Co to tady máme? Oh, co to je, přátelé? Tady jsou nějaký červy. Kdo má rád červy, tak ať si je dá. Tady, tady krásně vidíme jídlo s červama. Mňam, mňam. Dali bychom si určitě, že? Fuj, já bych si to vůbec nedal, lidi, vůbec nedal bych si to, nechutná mi to, nevím, fuj, nedal, prostě ne, <laughs> se švábama, ne, ne, ne. Přátelé, máme tady nějakou máčku, taky asi z jídelny, přátelé, nebo s vůbec celkově a vypadá to fakt seriózně dobrý. Mňam, Dal bych si tohle, no tohle možná z ani není, tohle bude někde v restauraci, tohle by vám nenaprali nena v jídlně. takové dobré jedlo, jedlo, přátelé. Hele tady nějaký borec píše, cože, what the fuck, no tady někdo streamoval <laughs> a říká, co to je za jídlo, cizinec, cože, tohle si dát. Oh my god, co to sakra je, to je ovce, normálně máme tady jídlo z ovčí hlavy, tyjo, normálně, kdo by si to dával, já teda ne, mě to teda vůbec nechutná lidi, vůbec bych to asi nejedl. A, A máme tady hambač, dlouho se neměl hambač lidi, musíte mě někdo pozvat na hambáč, nebo já sám sebe se pozvu samozřejmě. Ne, neříkám, že byste mě museli pozvat na hambáč, ale no, tohle je hamburger Němka. to by asi každý chtěl, přátelé. Určitě byste to chtěli i vy, hambáč ale vy si to můžete dát samozřejmě, kdo bydlí v Praze nebo takhle ve velkom městě, než já. Já si tady ten hamburger asi nedám, jak v Mekáči. Ne, tady samozřejmě je rychlý občerstvení, můžu si dát i báč tady, samozřejmě ho tady dávají i v nějakých určitě restauracích, ale já v těch restauracích teď dlouho asi nebudu moc být. Dlouho si nedám nic, teda kýdlu, samozřejmě. A ah, tady máme a máčku nějaká hořticová, snad, nebo co to je. Teď nechci urazit tady někoho, že to je třeba hořticová, nebo taky je máčka hořticová, nevím. A nebo je to nějaký piré, tyo piré. Přátelé, moc dobré, moc dobré. Pizza. Co se měl před měsícem chutnala, je dobrá, ale s ančovičkama nebo oli, tady s těma těma olivama. Fuj. To vůbec mi nechutná. Nemůžu to kritizovat jakoby, jenom z hlediska mého, že mi to nechutná, ale jinak lidem nechci kazit jídlo s olivama. Takže, pokud máš rád olivy, dej si to samozřejmě. Na mě neber ohledy, je to asi italská uh, kuchyně, uh, takže určitě tam ty, um, tyhle ty vůbec celkově daj, takže pokud máš rád, tak si to dej s těma olivama, já olivy nejím. Ohoho, co to tady je, tyhle ty potvory kdo by to jedl, tyho. Nevím, co to je za těstoviny. Takovýhle černý těstoviny jsem neviděl. Pokud znáte černý těstoviny, tak mi napište do komentu. Nebo mi můžete na Instagramu, samozřejmě. Fuj, nedal bych to do pusy. Bla. Možná to krevetu, jo, ale tyhle ty mořské potvory to nedám do pusy vůbec. Takže... To bych nedal do pusy V žádným případě A co to tady je Co to tady máme Hrupucha What the fuck? co to je za jídlo Hrupucha To bych si teda vůbec nedal To bych si vůbec vůbec lidi Pokud máš Chuť na šváby a na tyhle ty jídla ostatní jídla vás třeba nezajímá, zajímá vás tyhle ty popvory, tak se <laughs> A jinak, jinak asi tady toto je všechno z jídla, přátelé, jak se vám to líbilo, můžete napsat do komentáře, neboli můžete dát mi lajčík, budu za to rád, přátelé, a jinak se s váma tady rozloučím s tímhle s tím jídlem. A zatím se mějte u dalšího videa. Zatím, ahoj!